Caritas, i Syna, i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi ze všech. Milé děti, bratři a sestry, vítám vás dneska váš krásný, svatý, jedinečný den prvního svatého přijímání v kostele, tam vši svaté, tam vrátujete nápis, nebraňte maličký, přijímí ke mně, který se mě zdá takový falešný, polovičatý, nepravdivý pro nás, protože dneska, když se tím chlubíme, tak naši maličci jdou ke Kristu Pánu a my jsme to dobří, správný vzorní, kterým nebráníme. Jenomže, co ty minulé neděle, kdy ty maličci třeba nám uvíděli a do budoucna, když pomyslíme, že se nám začnou ztrácet, aby se jako dneska si přizvoněli chválu, že máme zásluhu, že ty maličci ke Kristu jdou, budeme stejně tak pochopni si příště říct, naše selhání, jestliže máme služité Kristu nepřicházejí, jestliže mu chybí, jestliže ho opustili, je to naše vina. Protože jiný to, nebraňte maličkým přijítem, je vyjadřuje Pán Ježíš slovy. Kolikrát jsem chtěl zhromáždit vaše děti, jako koč na to dávka, svá křídla, ale nevěděli jste. Všechny den na ten dnešek, jediný den a potom je nám to jedno. Pán Ježíš nejde o tak málo, že po právu celý život. Takže se teď máme nejprve zamyslet a přijmout celou odpovědnost našeho života, naší výchovy, našeho příkladu, jak jsme, co jsme pro Pána Ježíše dělali, co pro něho teď děláme a co pro něho dělat bude. A přiznejme ty svoje hříchy a rozmaru, aby nám jich odpustil. Vyznávám se. Thank you.